Odveta čtvrtfinálového duelu se přesunula do Benešova, kde chtěl domácí tým zabojovat o srovnání série a návrat do Karlových Varů. Domácí celek se musel ale obejít bez Filipa Hokra, hosté přijeli kompletní. První dvojice vyhrál Liapor a dostal se tak do vedení. Tak máme za sebou zápas s Karlovými Varmi, dopadl bohužel šťastně pro nás, takže gratulujem k postupu do semifinále Karlovým Varom. My jsme mali celkom zmenené zostavy, čo sa týka aj trojíc, aj celkovo. Nemali sme dvoch kľúčových hráčov, Filipa Hokra a Jendu. Taktiež nám chýbal tréner, takže my sme si to nejak rozhodovali sami, aj timing, čož mne osobne vyhovovalo viac takto. Bolo to všetko veľmi tesné, chýbala nám asi možno povesná šťastina v koncovke. Ve trojicích byla situace podobná, kdy Karlovy Vary diktovali tempo hry a jejich vedení se tak zvýšilo na 4-0. V utkání jednotlivců sice domácí sahali po vítězství v jednotlivých setech, ovšem zkušenost singlisty Hrona z Karlových Varů překlopila vítězství vždy na stranu hostů, kteří bez ztráty setu ukončili utkání se stavem 5-0 a celkově 2-0 na zápasy. Soupeřem Karlových Varů budou v semifinálové sérii pražské Čakovice. Tak dnešní zápas bych zhodnotil tak, že jsem na kluky apeloval, aby k tomu přistoupili zodpovědně, protože nemůžeme soudit podle předchozího zápasu, jak dopadne tenhle ten. Navíc domácí tým hrál v jiné sestavě, pro ně bohužel v oslabené sestavě, kde jim chybělo pár klíčových hráčů, což se určitě projevilo i na výkonu, ale nemyslím jakoby v celém zápase, protože zápas odehráli v kvalitním bych řekl, mnohem kvalitnějším provedení než u nás v Karlových Varech. Celá řada devítkových stavů dopadla na naši stranu. Hlavně třeba výborně odehrál Matěj Prachár singla s Karlem Hronem, což mě velmi překvapilo. A i druhá dvojka, která nás dostala do třetího setu, který je vždycky nevyzpytatelný, tak mohla dopadnout úplně jinak. Takže jsem rád, že jsme zvládli hlavně koncovky setů a že jsme vyhráli celou sérii a podařilo se nám postoupit do semifinále, ve kterém teda bude určitě, doufám, tuhý boj. A vyhrajeme.